Čtení ze Skutků apoštolů. Petr promluvil k lidu. Bůh Abrahamův, Izákův a Jakobův, Bůh našich praotců, oslavil svého služebníka Ježíše, kterého jste vy sice vydali a kterého jste se zřekli před Pilátem, ačkoliv on rozhodl, že ho propustí. Vy však jste se zřekli svatého a spravedlivého a vyprostili jste si milost pro vraha. Původce života jste dali zabít, ale Bůh ho vzkřísil z mrtvých a my jsme toho svědky. Já ovšem vím, bratři, že jste to udělali z nevědomosti a stejně tak i vaši přední muži. Bůh to však dopustil, aby se tak splnilo, co předem oznámil ústy všech proroků, že jeho pomazaný musí trpět. Obraťte se tedy a dejte se na pokání, aby vaše hříchy byly zahlazeny. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Moje milé děti, toto vám píšu, abyste nehřešili. Zhřeší-li však někdo, máme přímluvce u Otce, Ježíše Krista, spravedlivého. On je smírnou obětí za naše hříchy a nejen za naše, ale i za hříchy celého světa. Podle toho víme, že jsme ho poznali, když zachováváme jeho přikázání. Kdo tvrdí, znám ho, ale jeho přikázání nezachovává, je lhář a není v něm pravda. Kdo však jeho slovo zachovává, v tom je Boží láska opravdu přivedena k dokonalosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Dva učedníci vypravovali, co se jim přihodilo na cestě a jak Ježíše poznali při lámání chleba. Když o tom mluvili, stál on sám uprostřed nich a řekl jim: pokoj vám. Zděsili se a ve strachu se domnívali, že vidí ducha. Řekl jim: proč jste rozrušeni a proč vám v mysli vyvstávají pochybnosti? Podívejte se na mé ruce a na mé nohy, vždyť jsem to já sám. Dotkněte se mě a přesvědčte se, duch přece nemá maso a kosti, jak to vidíte na mě. A po těch slovech jim ukázal ruce a nohy. Pro samou radost však tomu pořád ještě nemohli věřit a jen se divili. Proto se jich zeptal: máte tady něco k jídlu? Podali mu kus pečené ryby. Vzal si a před nimi pojedl. Dále jim řekl: to je smysl mých slov, která jsem k vám mluvil, když jsem ještě byl s vámi, že se musí naplnit všechno, co je o mně psáno v Mojžíšově zákoně, v prorocích i v žalmech. Tehdy jim otevřel mysl, aby rozuměli písmu. Řekl jim: tak je psáno, Kristus bude trpět a třetího dne vstane z mrtvých a v jeho jménu bude hlásáno pokání, aby všem národům, počínajíc od Jeruzaléma, byly odpuštěny hříchy. Vy jste toho svědky. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Kluci a děvčata, nejdřív něco pro vás. Jednou, když se rodina vrátila z kostela, ze svatého přijímání, tak se děcka ještě hráli v pokojíčku a maminka chystala s tatínkem oběd. A nevím, co se tam stalo, ale nějak se tam
prostě pohádali ty děti. Takže potom, když maminka zvala k obědu, tak ta nejmladší holčička byla celá napučená. Já se s něma bavit nebudu, jí říkala. Ani u stolu jsem teď tím nebavila. Až maminka se jí zeptala, co se stalo, a ona řekla, oni mě naštvali a hodně mě urazili. Já se s něma nebudu bavit. A nepomohlo žádné vysvětlování, ta holčička se prostě s těma bavit nechtěla, tak ji nechali. No jo, ale odpoledne potom, protože trošku bylo škaredě venku, tak zůstali doma. Děcka říkali, pojď s náma hrát hry, nepůjdu. Potom zase říkali, půjdeme ven, protože už je lepší počasí. Já s váma nepůjdu. A pořád se s něma odmítala kamarádit, byla pořád nafučená, uražená a vydrželo jí to až do večera. A večer potom říká mamince, maminko, dneska vůbec nebyl hezký den. Vůbec se mi to dneska nelíbilo. Všichni kolem mě byli takový divní, neměli mě rádi. Ale maminka si ji vzala k sobě, tak aby to nikdo neviděl, a řekla jí, opravdu si myslíš, že za všecko dneska mohli ti druzí? No, myslím si to. Kdyby oni se chovali hezky, já bych byla taky veselá. A maminka jí začala něco vyprávět a ta holčička si víc a víc uvědomovala, co jí maminka říká, začala se i víc trošku usmívat a nakonec po tom rozhovoru šli za ostatníma, podali si všichni ruce a hezky se večer pomodlili a zase jí bylo dobře. No a pokud byste byli zvědaví, co jí ta maminka říkala, co jí takhle pomohlo, tak se vy sami zeptejte své maminky nebo tatínka a já si myslím, že oni budou přesně vědět, co jí tenkrát ta maminka taky říkala. No a my, bratři a sestry, zůstaneme u smíření a odpuštění, protože jedním z poselství Pána Ježíše po jeho zmrtvých vstání jsou jeho oslavené rány. V dnešním evangeliu slyšíme, že přichází Ježíš mezi své apoštoly oslavený, vzkříšený. Oni si myslí, že je duch, bodejť by ne, když se mezi nimi objevil i přes zavřené dveře. Ale na stranu druhou je skutečný, reálný, mluví, poznává je, odkazuje na to, co prožívali před jeho smrtí, takže to nemůže být nějaké fluidum a sám říká, vždyť má maso kosti, podejte mi, co máte k jídlu, pojedl. Takže oni viděli, že jeho tělo nebylo nějaké duchovní v tom smyslu, že by bylo vzduchem, ale bylo to skutečné tělo. My si to představit nedokážeme, aby Ježíš byl ve skutečném těle a zároveň v těle oslaveném, nevázaném na fyzikální zákony tohoto světa, řekněme. A když se potom setkává Ježíš s váháním, tak jim říká, dotkněte se mě. Stejně tak to říká i onomu takzvaně nevěřícímu Tomášovi. Dotkni se mých rán. Ty rány na Ježíšově těle ku podivu zůstávají. Proč si je Ježíš nechává? Na to odpověď nemáme. Ale přesně jenom je v tom velké duchovní poselství. To spočívá v tom, že každý člověk, každý z nás bez výjimky zažijeme v životě nespravedlnost. Ublížení od druhých, které nás zraňuje a o to víc bolí, když nás takto zraní naši blízcí, kteří nás znají a mají přístup do nitra našeho srdce a vědí, co tam je. Každý člověk si nese v životě různá zranění, velká či malá. Ale ne každý se s nimi ví rady. Je zajímavé, že právě tato zranění z minulosti umí člověka svázat jakoby do okovů, do kazajky a brání mu v životě. Brání mu v jakémsi optimismu, v naději. Mnoho lidí se trápí svou minulostí, berou ji jako přítěž a nevědí, co s ní. A v té minulosti právě jsou kumulovaná zranění, která se tam hromadí a hromadí a oni neví, co s nimi. Zapomenout nestačí, protože zapomenutím se to všechno jenom cpe kamsi do podvědomí, ale neodstraňuje. A je zvláštní, že právě něco takového působí největší část rozkolů mezi lidmi. Když necháte v sobě dlouho ležet zranění od těch svých, tak si všimněte, že za nějakou dobu už to nejste schopni snášet a vybuchujete. A najednou se do těch vztahů snáší něco jako válka, spor, až skoro nesmiřitelnost.
když se začne vyčítat něco, co se stalo ne včera, ale před lety. A to proto, že to v nás pořád leží. Rány minulosti. Takovou příčinu najdeme, a to je velmi zajímavé, i v rozbrojích mezinárodních. Podívejte se zpátky 100 let a zjistíte, že i velké války, zejména ta druhá, vlastně také vznikly proto, že si jistý národ, nebo aspoň jeho vůdcové, mysleli, že jim bylo v dějinách velmi ubližováno a že mají tady právo na spravedlnost a všechny ty křivdy minulosti teďka srovnat válkou a vítězstvím. A tak bychom se mohli podívat do různých míst konfliktů na tomto světě. Mnoho diktátorů se odkazuje na to, že právě nám, našemu národu, bylo v dějinách ukřivďováno, ubližováno a máme právo toto všechno napravit. Neuzdravená minulost tedy většinou vede ke konfliktům v současnosti a v budoucnosti. A naopak, místo aby to vedlo ke klidu, ještě k zhoršení situace. Pán Ježíš také má rány. Ty rány mu způsobili lidé. Ale on je má takzvaně oslavené. Nechává si je proto, aby nám ukázal, že když nás v minulosti někdo zraní a ublíží nám, způsobí nám nespravedlnost, tak to v nás zůstane jako rána. Toho se úplně chirurgicky čistě zbavit prostě nelze. Ale co Pán Ježíš udělal? Udělal něco, co žádný jiný myslitel náboženský na světě. A v tomto je Ježíš jedinečný. A křesťanství jeho odkaz je jediné náboženství na světě, které si s tou minulostí ví rady. Totiž, když Pán Ježíš umíral, vzpomeňte na jeho slova, kdy říká: Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. My bychom to chápali jako takové rozloučení se světem. Tak už jsem tady skončil, Otče, tak do tvých rukou svěřuji svého ducha, svůj život. Ale Pán Ježíš neodezdává svému otci jenom své zázraky, kázání, dobré skutky, rozmnožení chlebů, uzdravení hříšníků, ale on mu tam odezdává svého ducha, svůj život, tedy tam odezdává i Piláta, odezdává tam i zrádného Petra, odezdává tam farizeje, zmanipulovaný dav. I toto je jeho život. Toto všechno on odezdává svému otci. A to otec je velmi důležité, protože Ježíš nás učí, že kdokoliv nás kdykoliv zraní a způsobí nám nespravedlnost, máme jej odevzdát s celým svým životem nebeskému otci. Ne tedy jako ublížení nějakému soudci. Pane soudce, ti ať mě ublížili, odsuďte je. Ježíš nemluví s otcem, soudcem. Ani nemluví s někým, kdo je pomstychtivý, aby to za mě vyřídil tu pomstu. Ale mluví k otci. Takže Ježíš nás učí všechna svá zranění odevzdávat s celým naším životem otci. V tomto případě musíme všichni být jako děti. Musíme všichni mít mentalitu dítěte, ale dítěte Božího, to je důležité. To nás nestrapní. Být vůči Bohu dítětem je v pořádku i pro dospělého zralého člověka. Když takto svěříme svůj život otci, máme jistotu, že ty rány v nás sice budou, ale už nebudou bolet, už nebudou šířit jed, už nebudou provokovat k pomstě, nějakému revanšismu, odplatě, hledání nějakých dalších nových řešení k tomu, aby se nastolila jakási spravedlnost. Svěřit svůj život otci znamená, že věříme, že on uzdraví tuto naši minulost a i když zůstane, už bude oslavená. A my se na ty lidi budeme dívat úplně z jiného úhlu pohledu. Tak jako Pán Ježíš se i na Piláta, farizeje, davy lidí díval úplně jinak. A je vidět, že takto zdravě nakazil i své apoštoly, protože zanedlouho dostanou Ducha Svatého a komu budou hlásat Krista? Budou je kázat těm davům, které možná před několika dny křičeli na Ježíše ukřižuj ho. Tisíce lidí přijmou křest. Apoštolové budou mluvit s farizeji, kteří je chtějí utlumit v jejich hlásání. A budou se k ním chovat
normálně, s úctou, bez zášti. Je tedy vidět, že tento zdravý Ježíšův postoj dokáže zdravě nakazit i apoštoly, i učedníky. Takže jinými slovy, pokud kohokoliv z nás tíží minulost, tak se nebojme jí svěřit Ježíši Kristu. Pokud jsou v ní naše selhání a hříchy, máme svátost smíření, můžeme jich litovat. Pokud tam jsou zranění druhých lidí, odevzdejme je celým životem nebeskému Otci se stejnou vírou, jakou měl Pán Ježíš, se stejnou láskou, jako měl On. A to nás přivede k tomu, že naše minulost, ta těžká, bude sice v nás, ale už nebude k naší tíži a k otravování života našeho a druhých jakýmsi divným jedem, ale povede to k pokoře, k víře a k jakémusi oslavení. Přesně v duchu slov apoštola Pavla i apoštola Petra, kteří se hlásí ke své minulosti, byť v ní často selhali, ale jenom proto, aby ukázali, jak je Bůh velký, jak dokáže odpouštět a jak dokáže člověka pozvedat a uzdravovat. Amen. Amen.